komory, které spolikaly vlastně vaše rodiny nebo příbuzné, nebo že jste byli svědky tohohle všeho, jak se dalo s něčím podobným přežívat? Dalo se jenom věřit, že na nás nedojde. A dalo se si uchovat naději, že není pravda to, že takové poměry se přežít nedají, ale že takové poměry se přežít musí. Samozřejmě to nepomohlo vždycky. Bylo k tomu ještě zapotřebí obrovské štěstí, tisíc malých štěstíček, jako třeba zahozený kus chleba, ale těch tuším 15% z celkového počtu lidí, kteří tímhle prošli, to štěstí měli. A já nepočítal jsem s tím, že budu mluvit, ale poněvadž je tolik mladých lidí tady, tak bych je chtěl poprosit, aby nikdy nehodnotili člověka jako masu, protože není žádná kolektivní vina. Viny jsou jednotlivci. Aby nikdy nehodnotili lidi podle toho, jestli jsou bílí, nebo černí, nebo žlutí, nebo třeba zelení, kdyby nějaký byli. Ale podle toho, jak je jeden každý člověk, jestli je to lump, anebo poctivec, jestli je to člověk, který pracuje pro celek, anebo z něj saje, aby už nikdy nedošlo k tomu, že nějaká skupina lidí, ať vinných, anebo nevinných, šmahem je odsouzená, poněvadž takové ty výkřiky našich neonacistů hrnaně, poněvadž je asi nechtějí pohladit po vláskách, má úplně ten týž podklad po plynové komory a už jich pěkně na. Děkuji.